vidím je, dneska jim je 8 týdnů. Matka, Kejsa z Morisville, otec, kok z romského chovu. Věk štěňat 8 týdnů. Ano, ano. Jo, to je dobře. Jo, no pojďte. Kocinky, kocinky, ano. Ano, kocinky, kocinky. Jo, to je dobře, jo. Kocinky, to je dobře. Ano, ano, ano. Ano, no, ten kof, to je ono. Kocí, kocí. Kocí, kocí, hele, hele. To je dobře, výborně. To je dobře, jo. Jo, to je dobře. Výborně, to je kovový, viď? Tak. Ano, ano. Ano, ano. To je dobře. Ano. To je dobře. Kuci, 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 kuci. Tady, tady, tady. Oni tam něco hledají furt. Kucina? Pojď ke mně, ke mně, ke mně, ke mně, pojď ke mně, ke mně, ke mně, kuci, kuci, kuci. Sedni, noze, sedni, lehni, je dobře, staň, staň, výborně, je dobře, kuci, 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 ke mně, pojď, kuci, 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 ano, ano, pojď ke mně, sedni. Aha, dobře. Je dobře, sedni. Ale ne, sedni. Ne, to je hyperňá. Je roztěkaná, je? No. Ale hyperaktivní. Ano, pojď ke mně, ke mně, ke mně. Sedni. Tak, dobře. Dobře, tady, na, na, na. Tady mám, na, na. Sedni. Lehni. Staň. Sedni. Noze. Jo, pojď. Tady. Musíš paště, viď? Pojď, noze. Pojď, noze. Noze, noze. Tak, sedni. Výborně! Už se skoncentrovala. Ty jsi šikovná. Už se skoncentrovala.